už dětského nebo toho dospělého, hudebního, tanečního nebo pěveckého. Vítám vás všechny tady v Janíkově stodole Valašského muzea v přírodě dřevěného městečka. Já jsem velice ráda, že jste vydrželi, že jste na nás nezanemřeli, tak jako my jsme nezanemřeli tam na toho nahoře, který nám dnes prostě nepřeje. Ale my to přežijeme, my se nedáme a dnešní odpoledne zahájíme tady v Janíkově stodole programem dětských folklorních souborů, který nese tak jako každý rok název Zahrajme se. Dneska se potkáme se soubory Kornička, který přijel z Trenčína, Hanička, který přijel z Košic, no a domácí barvy bude hájit zlínský Kašavjánek. Dětský folklorní soubor Kornička vznikl v roce 1999 a hned od prvního okamžiku se vnořil do tajů tradiční lidové kultury okolí města Trenčín. Po nesmělých začátcích se vypracoval ve významného a velice úspěšného reprezentanta svého regionu. Důraz klade na přirozenou a pravdivou interpretaci písní, tanců i muziky. A pro materiál nemusí chodit daleko, protože údolí tří pohoří, Bílých Karpat, Považského Inovce a Strážovských vrchů poskytuje dost a dost informací, zdrojů, ale hlavně inspirace. Stavba nového domu byla odjakživa významnou rodinnou událostí. Podle staré pověry, rozšířené v okolí Trenčína, přinášelo ale obrovské neštěstí to, když v nové chalupě někdo zemřel dřív, než se tam konala svatba. No a aby domácí tuto pověru oklamali, tak předtím, než se nastěhovali, zavolali si děti, aby si ty v novém domě zahráli na svatbu. A tak prosím, přijmete tedy i vy, milí přátelé, pozvání na veselě v podání dětského folklorního souboru Kornička z Trenčína. Tak sme sa tak dohodli. Adam a detka napíšu tí buchty, ako nám včera slubovala. Nevestu ste vybrali? Pravda, že to ťahajú sme vybrali. Najlepšie z nás, Rere, to bude tá ohromná nevesta, ale ženicha nemáme. Najlepšie by k nej pasoval Toťku. Neurobí a tak nič nepokazí. No, to ste nepokrali. Veď prečerajšky rodi sa malý vytvorí. Toho vie, či mu není frajerka. No určite! Počúvajte, ak mám byť ženichom, dajte mi na krstný buchet. A keď nie, podozovajte inde. No, práve, ako ináč. No a my s Hančou budeme. Prvý družba, prvú družicu. A vy, babi, máte maškotné huby, tak budete kuchárky. Matúš, a tebe to čítanie v tej škole hrubé dobre ide, tak ty budeš starý slav. A ty budeš farárom, že ministruješ kostele. A my budeme muzikanti. A my čo budeme? Ďako čo, no družbovi. A to máte paličky. A vy, budete družice. A zeberte si pre družbu opätka, keď už to má byť paráda veľká. Aby som na vašej príbytku prednesel žádosť veľkú. Tú prekrásnu rúžu, ktorú ste v záhrade pestovali, či by ste našiemu Kubovi za nevestu dali? Pravdaže. Hanša s Kubom opakujte pred rodičom a opakujte po mne. Ďakujeme vám, rodičie. Ďakujeme vám, rodičie. Za vašu lásku a opateru. Za vašu lásku a opateru. Ktorú ste nám od malička preukazovali. Ktorú ste nám od malička preukazovali. A nezabúdame na štvrté Božie prikázanie. A nezabúdame na štvrté Božie prikázanie. A preto vás prosíme. A preto vás prosíme.
Odpustite nám všetko to, čím sme vás od malička rozdielali. Odpustite nám všetko to, čím sme vás od malička rozdielali. Nech vás Pán požehná. Už tebe, Anička, svadbu začínajú. Ty, tvoji rodičie smutní ostávajú. Oni ťa kovali, aj ťa naučili. A Čilča Jankovi do rúk poručili. Oho, počkajte sa mu na rodinu. Nebude to len tak, že ja mám vezeti našu mamku. Ute reťazu, že nám zahátali cestu, a kde vás nepustíme? Hádam, by si ten našom kovej nespravil. On si Hanku vyvolo za ženu a chce si udovej svatom sovášu. Keď ja tak, tak ho tak nepustíme. Musíte draho zaplatiť. Meštec pláže páleného a meštec zlatý. Ja vám dám pálené so pláci. Však sa tých buchá nedočkávam. Práci sa odpáčať. Ideme na sa, slnečko, hrej nás boj. Slnečko hralo, dievča zaplakalo. Pýtam sa tieto prečeckými, či si berieš za muža Kuba aj s buchtami lekvárovými. Dobre, teda, prejde. Aj teba sa tu Kuba pýtam, bereš si za ženu prítanú Hanču? Pribalíme ti k nej tie buchty aj Viera Hubogánču. Jasné, ale potom mi dokud nedáte z tých buchet. Ináč, než si uberiem do scénu. Už som spieval, aj som kázal, aj som vám už ruky zvázal. Domine, mine, Kaťuša, ty si všetkému na vine. Aj bolo kerno strel, opustíme všetci tento kostel. O, kadiť po krope, ja sa to mi zvane. A so našu našemu hudie, bo ty hudie. Jeden si vás tam zamiloval, ty deň si písky a dva.
tajemný cibule s lekvárom. Ty naši družbovia, to je veľká pícha, cigára, papulí, sopel na polýpa. Kuchárky, kuchárky, slavno vina na vás, kapalo, to mi je povedajú na vás. Keďže vás tu zavolali, tak nám čosi hrajte, štyri prsty, pátý palec do huby si pchajte, štyri prsty, pátý palec do huby si pchajte. Ještě s Korníčkou uvidíte, má pro vás připraveno ještě jedno veselé pásmo. No a já si myslím, že v takto pokřtěné chalupě bude vždycky veselo, plno dětí, plno štěstí, no prostě nádhera žít. Že rozhodně tu nešťastnou pověru takovouto svatbou zažehnali. Kašaviánek je jeden z pěti dětských souborů valašského souboru Kašava ze Zlína. Materiál čerpá z regionu Zlínska a jižního Valašska. Záměrem vedoucích není to, aby děti perfektně tancovaly, ale aby se uměly přiměřeně věku věrohodně vyjadřovat a na jevišti vystupovat. Vystoupení Kašaviánku jsou postavena především na přirozené hravosti dětí a ne, jak říkají vedoucí, prostě když děcka dělají blbiny. Malé děti mají si hrát. Už několik let má Kašaviánek dominantní nadvládu chlapců, což je, věřte, nevěřte, v Čechách a na Moravě asi velká rarita. Já nevím, jak to máte vy ve vašich souborech, ale u nás tomu tak rozhodně nikdy nebylo a ani bohužel není. V Kašaviánku je nadvláda chlapců 14 proti 6 děvčatům. A byly i ročníky, kdy rozdíl byl ještě mnohem markantnější. No a tak vystala otázka, ne kam s ním, ale co s tím? Ogany plné elánu a nadměrné energie bylo potřeba zkrotit. A tak byla volba jasná. Naučit je tancovat od zemek. Ti první, těm už je dneska kolem 20 let a tancují ve velké Kašavě. A ti, kteří se představí dnes, mají svou ocenkářskou premiéru. Tak držme palce Ogarům ze souboru Kašaviánek ze Zlína.
že vstup malých ogárků z kašabiánku na prkna, která znamenají nejenom folklorní svět, se vydařil ne na 100, ale na 1000%. Ale teď už se přesuneme na východní Slovensko, protože členové dětského folklorního souboru Hanička přijeli z Košic, z východoslovenského kraje, kde vznikla Hanička v roce 1991. A proč právě tento název souboru? No, nejenom u nás v Čechách a na Moravě, ale i na východním Slovensku je nejfrekventovanějším jménem křestní jméno Anna, neboli Hana, Hanka, Hanička. A tak soubor prezentuje tradiční kulturu regionu Abov, Zemplín, Šaruš a Spiš. Kromě scénických aktivit je velice významná spolupráce souboru s mateřskými a základními školami, pro něž připravuje výchovné koncerty, školy a tance zpěvu. Tance z Abova, konkrétně z obcí Myslava a Košická Nová Ves, jsou jejich oblíbené. Učili je tancovat jejich starší kamarádi Tomáš Ondruš, Marek Rudňanský a Pálko Kacminský, kteří se zabývají sběrem a výzkumem tradiční kultury v obcích abouského regionu. Všichni jim pomáhali i se šitím krojů, poradili s typem, vzorem, výšivkou. Dnes je uvidíte v krojích takzvaných maďarkách. Vzory látky dívčích krojů jsou utkané podle tradičního původního vzoru. No a chlapci mívají na sobě buď friče nebo gatě. A teď tedy koleso, šaflíky, verbung a čardáš v podání dětského folklorního souboru Hanička z Košic.
i s košickou Haničkou se dneska ještě uvidíme, protože začíná druhé kolo našich vystoupení na dětském programu Zahrajme se. A opět nastoupí dětský folklorní soubor Kornička z Trenčína. Malebná, krásná obec Kubra, která je dnes už součástí města Trenčín, je známá nepřeberným bohatstvím zachovaných zvyků tradiční lidové kultury. A je to zásluha nejenom místní folklorní skupiny, ale i četných filmových záznamů, které se zachovaly ještě z poloviny minulého století. V pásmu Na fašanky v Kubri se dětský folklorní soubor Kornička snaží nejen o zobrazení fašankových, nebo chcete-li masopustních zvyků, ale i o pravdivou interpretaci pestrých forem autentických tanečních projevů. A i když, milí přátelé, vedoucí souborů nemají příliš rádi, když se o nich mluví, já dnes poruším všechna pravidla a u všech třech souborů vám prozradím jména těch, kteří s dětmi pracují. Vedoucím souboru Kornička je paní Jaroslava Kohutová, vedoucím muziky pan Juraj Plánka, primáškou je Melisa Holá, choreografem náš milý Vladko Mišík a taneční pedagožkou paní Renáta Gavendová. Dětský folklorní soubor Kornička Trenčín. Aká malá už máš frajera? Vráť mi ho! Nie je moje, to byla naša kača pre svojho Adama. No len aby. Neboj sa, len si ho na chvíľu požičám. Tak, a fašáni sú naši. Dievku, budeme vyskacovať prekonok. Najsám prvou vyvrtíme vás. Čo bývate pri škole? Ja! Vy budete akože bývať hen od hrušu. Potom je od kostela. Vy budete čakať cez cestu, hen? Chorvátek, poď. No dobre, nakoniec aj ty z horného konca. Vy budete čakať toť prístup. A nezabudnite si nachystať do metra slaninky, klobásky a fánky. Aj bola večer porádna muzika. Kdeže ti to zaberieme? Čo ja viem. Pašanky v Turice, veľká noc ide. Slnená kožucha, zima vnúť bude. Ja nemám, lesa tak krase. Dajte nám slaniny, nech sa nám pase. Pochvále, došli sme si zatancovať. Len vysoko skáčte, aby vám veľké konope darosti. A to je čo? To je jakože slaninka. Muzikanti, hore smo!
kostel. Jedna milavečka hrubé mala, zhodila šuhajka do Dunaja. Zhodila šuhajka do Dunaja. Ďakujem.
folklornímu souboru Korníčka z Trenčína. A přeneseme se z Trenčína do Zlína. A to rovnou na Vinohrádek. Já jsem tady mluvila o tom, že v souboru Kašaviánek je převaha chlapců. Ale aby děvčata z Kašaviánku nebyla utiskovaná, především ona se představí v pásmu nazvaném Na Vinohrádku. A věřte mi, že si budou z těch malých odarů dělat pořádnou legraci. Doslova si z nich budou utahovat. Však uvidíte sami. Pásmo se opírá o místní pověst, kdy se takzvaný Vinohrádek, ale to už bych asi předmíhala k dnešnímu vystoupení Kašaviánku. Jeho vedoucím je pan Josef Sousedík. A jak sám říká, bez obětavosti a obrovské pomoci rodičů by se v Kašaviánku neobešel. Dětský folklorní soubor Kašaviánek Zlín. Thank you.
takový, jak tě nejmenší, si umí ze sebe dělat legraci a bavit se na jevišti. Prostě to bezprostředno, to je to nejkrásnější na vystoupení dětských folklorních souborů. Ale teď přijdou trošku větší děti. Budou to děti z dětského folklorního souboru Hanička z Košic. Zemplínská divňavá karička, karička či ženský verbung, to jsou tance, při kterých se umí pořádně odvázat, vydovádět a jak se patří ukázat svou šikovnost i samotná děvčata. To konkrétně vzniklo v době, kdy se dívky po delší době setkaly a prostě se jen tak chtěly pobavit a poveselit. Jen tak, bez chlapců. Uvidíme také polkové tance, dubkaná a podrasaná polka a polka na kroky, kterou se naučili tancovat podle svých vzorů manželů Gajdošových z obce Rakovec nad Oňavou. No a krucená a starodávné tance z Jaslavíc, to je vlastně repertoárová stálice dětského folklorního souboru Hanička z Košic. Tanečníky doprovází lidová hudba folklorního souboru Borilka s primášem Matějem Topoljovským. Vedoucí souboru Hanička je Mariana Svoreňová, asistentkou Mária Starcová a pedagogové jsou Dana Smoligová, Petr Vajda a Marek Rudňanský. Dětský folklorní soubor Hanička Košice. Oh!
Detský folklórny súbor Hanička z Košíc. Kromě Haničky se nám dnes ještě představili, hráli, zpívali, ale i hráli si na jevišti. Dětský folklorní soubor Kornička z Trenčína. Ze Zlína. Děti dopředu, dopředu, podpisem, pojďte, pojďte, pojďte pro děti na naše. Moje poděkování patří i vám, milí diváci, protože vy jste dneska vytvořili tady v Janíkově stodole úžasnou, srdečnou, přející atmosféru. Opravdu oproti tomu, jak to vypadalo po obědě, že bude pršet a programy se budou muset zrušit, jsme tady s vámi prožili úžasnou hodinku. A mé velké poděkování patří panu Vičunkovi, protože ten doslova raketové rychlosti nachystal zvukovou i světelnou techniku a bez něho bychom se tady neviděli a neslyšeli. Děkujeme tam nahoru do kapely. Nazvaný Zahrajme se je u konce, milí přátelé. Ale Jánošíkov dukát ještě pokračuje. Teď právě na komorním amfiteátru probíhá další blesková porada. Je otázkou, zda další programy se uskuteční tam, nebo opět tady. Takže prosím, vydržte, neklesejte na duchu ni na mysli a těšte se s námi všemi na další programy Mezinárodního festivalu slovenského folkloru Jánošíkov dukát 2022. A těšíme se s vámi i v budoucích letech tady nebo třeba i na jiných pódiích. Naschledanou.